Nástupem francouzského týmu Pontoise Cergy v čele s Adrienem Matenetem a Markusem Freitasem a českého vicemistra Lokomotivy Vršovice Aquecon se svými hvězdami Japoncem Matsudairou, Jiřím Vráblíkem, Michalem Bardoněm a také koučem Milanem Orlovským začalo v sobotu 17. září od 18 hodin v hale Jižního města v Praze 11 velmi důležité utkání druhého kola Ligy mistrů. Zatímco Vršovice senzačně vstoupili do Champions League výhrou 3-0 v Ochsenhausenu, Pontoise prohrálo stejným výsledkem v ruském Jekaterinburgu. Jednička Vršovic Kenta Matsudaira se poprvé představil v domácím zápase Lokomotivy. A 300 diváků byli zvědavi, zda pověsti o něm nelhali. Proti němu se postavil v první dvouře Portugalec Marcos Freitas, 38. hráč světa. 20-letý Japonec je na to momentálně jen o 8 míst hůře. Od prvních míčků prvního setu se proto odvíjel zcela vyrovnaný souboj. Některé dlouhé výměny dávaly tušit, čeho se můžeme dočkat. Levoruký Freitas je nesmírně pohyblivý a jistý ze střední vzdálenosti. Přetahovaná o každý míček končila v koncovce, v níž 23-letý Portugalec Matsudairu přehrál. Po poradě s trenérem Orlovským začal od druhé sady na stole královat Japonec s jeho atypickým servisem i příjmem a bleskurychlým pohybem nohou a hrající ruky. Druhý set jasně vyhrál a také ve třetím byl suverénem, který střádal bod k bodu. Až za stavu 10-4 třikrát bodoval Freitas a Kenta šel k ohráce na znamení time-outu. V zápětí sadu získal pro sebe, ale vývoj se začal překlápět na stranu Freitase, který většinou v dlouhých výměnách bodoval. V této fázi utkání oba borci předváděli nejkrásnější stolní tenis. Freitas vyrovnal na 2-2. Kdo získá první bod svého družstva, nebylo dlouho jasné v rozhodujícím pátém setu. Až po otočce se Kenta utrhnul a za mocného pozbuzování diváků a vršovické lavičky utekl Freitasovi na rozdíl 4 bodů a za stavu 10-6 proměnil matchball. Vršovická pohádka v Lize mistrů pokračovala. V dalším dějství nastoupili Jiří Vráblík a Adrien Matenet. Na domácí straně další premiéra v dresu Lokomotivy před vlastním publikem. 192 cm vysoký atlet Vráblík proti kometě francouzského stolního tenisu, která už je na 25. místě na světovém žebříčku. Ale vršovický hráč vůbec nedbal na toto srovnání, kdy on je až 152. a odvážně se pustil do 24-letého obrýleného Francouze. Dostal se postupně do vedení 9-4, ale pak se zadrhnul a umožnil Matenetovi srovnat. Jenže oba závěrečné servisy Mateneta odvážně rozehrál a tvrdě zakončil.
Hala bouřila nadšením s výjimkou malé francouzské skupinky na tribuně a paní prezidentka klubu Pontoise, Louise Adamová, začala být viditelně nervózní. Ale Matenet není žádná druhá liga a od druhého setu on začal udávat tempo a iniciativu. Když dostal příležitost k forehandu, málo kdy se mýlil. Zvláště silný je zezadu a při obraně až u ohrádky dokáže obdivuhodně přecházet backhandem a forehandem. Set vyhrál 11-5 a ukázal, že to s ním nebude tak jednoduché. A nebylo. Matenet pokračoval ve vysokém tempu a vršil bod za bodem. Až za hrozivého stavu 1-6 a 2-7 nastal obrat. Ale neuvěřitelný. Vráblík, jakoby pokropený živou vodou, si uvědomil, že musí on útočit a začínat první. Od této chvíle udělal Matenet jen jediný bod a náš stolní tenista za všeobecného nadšení publika vyhrál třetí set. Ale ještě nebylo dobojováno a Matenet se nehodlal vzdát. Vráblík zase špatně začal set, prohrával 1-5 a začal stahovat a dokonce se ujal vedení 7-6. To už měl Francouz za sebou time-out, ale kritickou situaci zvládnul a přetočil sadu ve svůj prospěch. Jako přes kopírák začal poslední set. Vráblíkovi opět utekl začátek a bylo to 1-4. Jenže na otočce už vedl 5-4. Skvělé výměny a tvrdý boj o každý míček. Diváci aplaudovali skandovaným potleskem a dostávali se do varu. Vráblík hrál jako v tranzu. Vršovický hráč vedl 8-7 a nedal jasný míč poté, co zatlačil Mateneta k ohrádce. Balónek šel bohužel od pásky za stůl. Potom opět vedl 9-8 a tvrdý forehand zase skončil na pásce a v zázemí. Neskutečná smůla, kterou v zápětí využil šťastný Matenet ke dvěma vítězným forehandům. Místo 2-0 pro domácí to bylo 1-1. Po krátké přestávce nastal další důležitý souboj. Na trojce se střetli třicátníci Michal Bardoň a Tajvanec Chiang Penklung. Domácí borec s výborným backhandem proti Penholderovi využívajícímu především forehand. Než se Michal rozkoukal, prohrál první set. Až v druhé sadě uplatnil své přednosti a hrou na faleš donutil Chianga k chybám. Bardoň si udržoval stálý náskok, až 4 míčků, ale když Tajvanec snížil na 9-10, vzal si time-out a hned po něm bodem vyhrál sadu.
Třetí dějství bylo dlouho vyrovnané, až Čiang utekl na 9-6 a náskok udržel. Další set bojoval Bardoň o přežití v zápase. Svou roli zvládal stále dobře, jenže se zaseknul při svých 3 setbolech a dokonce se Čiang dostal k matchbolu. Neuspěl a Bardoň v zápětí 2 backhandy na faleš prodloužil utkání. Také 5. sada byla vyrovnaná. Bardoň držel stav až do 7-7, ovšem potom chyboval a Čiang 4 body za sebou vyhrál set a celý zápas. Ve 4. singlu se střetly jedničky týmu Matsudaira a Matene. Jejich střetnutí nebylo vrcholem utkání, ale mělo svou vysokou kvalitu. Matenet povzbuzen výhrou nad Vráblíkem nedovolil Matsudairovi moc útočit a sám šel tvrdošíně za vítězstvím. První set vyhrál v koncovce. Z 2. setu si vychutnejte následující výměnu. Viditelně již unavený Japonec ještě sebral zbytek sil a vyrovnal. Navíc už neměl. Další 2 sady ovládl vitální Francouz, který držel vysoké tempo a Matsudairu přehrál 11-4 a 11-7. Po výhře 3-1 má Pontoise ve skupině B stejně bodů jako Vršovice, které jsou však 2. díky lepšímu skóre. Zápas se asi musel líbit diváku, myslím, že to bylo i takový show a tak, já byl v tranzu, oba dva si myslím, že jsme hráli docela slušně, ale jak říkáte, já jsem prohrál a ono je potom na konci jedno, jestli prohráte 2-3 o 2 míčky, anebo 0-3, no bohužel. Doteď mi to strašně mrzí, protože 9-8 jsem to měl a měl jsem kopec, kdybych to proměnil, vyhrál by jsem, já věřím, že bychom dneska vyhráli, určitě jo. A jinak Mateneta znáš, už jsi se s ním někdy setkal na stole? Právě, že jsem vůbec neznal, já jsem ho viděl jenom párkrát hrát nebo tak nějak, ale proti němu jsem nikdy nehrál ani zápas jakoby manšaft proti manšaftu, takže šel jsem do neznáma trošku, no. Dobře, neznal jsi ho, ale to znamená, s jakou taktikou si na něj nastoupil? S taktikou odvážně, hrát odvážně, zkusit, co půjde, co nepůjde a bojovně, no. Já jsem začal slušně a říkám, škoda, chvilku mi hlava odpadla v nějakých těch setech a tak, ale jak říkám, je to velká škoda, no. Milane, druhý zápas v Lize mistrů jste sice prohráli, nicméně předvedli jste vynikající výkon a určitě krásný zážitek divákům. Já si myslím, že určitě bylo to fantastické utkání. Kenta Matsudaira prodal fantastický výkon v prvním utkání. Škoda, že Jirka Vráblík měl v 5. setu 9-8, nahraný balon, neproměnil ho a prohrál 3-2. A zrovna tak Míša Bardoň 7-7 v 5. setu. Vynikající výkony a myslím si, že diváci viděli skvělý stolní tenis. Už dlouho tak krásný zápas jsem neviděl.